Na novém Microsoft Dynamics CRM se mi moc líbí grafy, online analýza dat, která se uživatelům zobrazuje přímo vedle zobrazení dat. Určitě každý znáte to, že pohled na čísla vám nedává obrázek o tom, co se děje v obchodě, ale pohled na graf je mnohem více vypovídající, takže já osobně preferuji tuto funkci. Navíc ty grafy jsou spojené se zobrazením i včetně filtrování, takže stačí vyfiltrovat data a graf se okamžitě překreslí. Novou funkcionalitu online grafů najdeme u každého zobrazení dat. Teď máme před sebou zájemce, po jejichž pravé straně si všimněte malého toolbaru. Když na něj poklepeme, objeví se jeden z připravených grafů. V tomto případě jsou to zájemci podle zdrojové kampaně. Grafů může být k danému zobrazení připraveno víc. Podíváme se na jejich výčet, vybereme si například zájemci podle zdroje. Pokud nás zajímají jenom ti zájemci, kteří přišli z webu, poklepáme na tu část grafu, která nás zajímá. Všimněte si, že vlevo se zobrazení překreslilo na ty 4 zájemce daného typu. Další novinkou CRM 2011 jsou dialogy. Potřebujete, aby uživatel vyplnil jenom 3 pole? Připravte mu formulář, kde vyplní jenom 3 pole. Pojďme se tedy podívat, jak využít takový dialog pro zachycení nového zájemce. Místo pořizování dat do původního formuláře nyní pracujeme pouze v dialogovém okně, kde jsou vidět jenom ta pole, která máme skutečně vyplnit. Vede to k zjednodušení práce, k menší chybovosti a dodržování předem připravených postupů i pro nové zaměstnance. Připravte pro vaše obchodníky sadu otázek, které budou pokládat zákazníkům. CRM vás povede dál podle odpovědí, které vyplní. Jednou ze změn, které nové CRM obsahuje, je možnost sledovat a zachycovat změny jednotlivých polí ve formuláři. Často nás zákazníci oslovovali s tím, jestli by nešlo sledovat změny, například pokud někdo zedituje název firmy, jestli tyto konkrétní změny by šly zachytit a evidovat, kdo jakou změnu provedl. U starého CRM to bylo trošku složitější, musel si člověk pomoct různými nástroji, které sice CRM obsahovalo, ale už musel mít implementátor nějaké znalosti. U nového CRM je výhoda v tom, že tyto vlastnosti jsou přímo součástí systému, takže je možné je jednoduše nastavit. Chceme-li nastavit auditování dat, musíme nejprve nastavit v konfiguraci, jakou skupinu záznamů chceme hlídat, které záznamy mají být monitorovány. To znamená nastavit spustit auditování a potom vybrat skupinu dat, skupinu entit, která bude monitorována, jejíž změny budou zaznamenávány. Například si můžeme vybrat běžné entity, které zahrnují ty nejběžnější neobvyklé entity typu obchodní vztah, kontakt, produkt a podobně. U těchto entit je jako defaultní hodnota nastaveno, že se zaznamenávají změny všech atributů. Pokud bychom chtěli některé atributy z tohoto systému vyjmout, musíme je jednotlivě odznačit přímo ve vlastním nastavení těchto entit. Jak potom vypadá záznam o provedené změně, se můžeme podívat zde v zobrazení auditu. Takže například tady je vidět, že uživatel Jan Vaněk změnil hodnotu názvu obchodního vztahu z ABC akciová společnost na ABC SRO. Další změnou, která sice souvisí s bezpečností jen trochu, ale souvisí hlavně se zpříjemněním uživatelského komfortu, je možnost definice formuláře tak, aby jeho forma vyhovovala každému uživateli. To znamená, že jeden konkrétní formulář, například pro detail firmy,
je možné upravit tak, aby jiný pohled viděl účetní a jiný pohled, aby viděl manažer. Na příkladu formuláře obchodního vztahu si ukážeme, jak vypadá použití dvou různých formulářů pro stejnou entitu. Nyní zde vidíme například podrobné údaje o IČ a DIČ této firmy. Když si vybereme druhý, zjednodušený formulář, můžeme si představit, že se teď přihlašujeme pod jiným uživatelem, tak ta pole jsou zde vpravo a chybí naopak další kontaktní údaje. Mně se na novým CRM líbí nové menu, které je stejný jako v Officech, říká se tomu Ribbon a skvěle se používá. Výhody nového ovládání pomocí Ribbonu, pomocí kontextového pruhu nástrojů, nejsou zjevné na první pohled. Pokud na ně nejsme zvyklí například z nástrojů Officeu, tak budeme chvíli hledat tlačítko Nový záznam. Je až zde skutečně v nástrojovém pruhu. Ale jakmile si například otevřeme nového zájemce, rychle zjistíme, že kontextová nabídka funkcí nám usnadní práci. Zatímco nyní při pohybu po polích základního záznamu zájemce svítí funkce dostupné pro celý záznam zájemců, tak tehdy, pokud se dostaneme na sekci poznámek a aktivit, vidíme, že se nám překreslí Ribbon a je tam aktuálně zajímavá kontextově změněná funkce přidat novou aktivitu. Tento přístup šetří počet kliknutí a zrychluje práci a efektivitu obchodníka. Import v novém CRM je velmi rychlý. Je to jenom na pár kliknutí. Zkuste to. Návod je na našem blogu.